Roudnice nad Labem zažila velký den. Na roudnickém letišti byli slavnostně vyhlášeni a oceněni nejlepší sportovci Aeroklubu České republiky za rok 2022. Stali se jimi parašutisté Miloslav Kříž, Oldřich Šorf, Jiří Gečnůk, Hynek Tábor a Petr Chládek, kteří minulý rok po třetí za sebou vyhrál mistrovství světa v přesnosti přistání i kombinaci a tímto hat-trickem zaznamenali historický unikát. Cenu jim předal nově zvolený prezident České republiky Petr Pavel, který má k letectví blízko nejen jako bývalý armádní generál, ale i z rodinných důvodů. Prezident ocenil výjimečnost a pověstnou skromnost letců, kteří dělali skvělé jméno České republice za druhé světové války i nyní jako sportovní letci. Letectví, letecké sporty vždycky přitahovaly skvělé lidi. A to neříkám jenom proto, že moje žena začínala u letectva, i když samozřejmě si to tím taky trochu žehlím, ale prostě proto, že jsem to takhle celou dobu vnímal. Je možná škoda, že tím, že to nejsou profilové sporty jako fotbal, hokej, tenis, tak se jim nedostává tolik pozornosti. A s prezidentem republiky by jistě souhlasil i prezident Aeroklubu České republiky a osoba neodmyslitelně spjatá s létáním v Roudnici nad Labem, Vlastimil Dvořák. Sportovní letectví sice možná stojí trochu na okraji zájmu veřejnosti, pozornost si ale určitě zaslouží. Ještě nikdy se českým sportovcům nepodařilo přivést z mistrovství světa tolik medailí, jako právě sportovním letcům. Je 160 sportovních, 190 sportovních svazů České republiky, tak náš svaz přines 33 medailí z mistrovství světa, což ještě nikdy nikomu nepodařilo, žádnému sportovnímu svazu. Proto je třeba v podstatě, aby ten sport měl své místo v dotační politice státu, pozornosti státu, aby v podstatě i ty sportovci byli zajištěni leteckou technikou, na které nemůže jít na závody Formule 1 s Trabantem, že jo? Tam ty medaily nevyhraje. Oceněno bylo v Roudnici nad Labem mnohem více úspěšných letců, například týmoví mistři světa v bezmotorové letecké akrobaci, mezi kterými byl i individuální mistr světa Oliver Ademi, který se rovněž zapsal zlatým písmem do historie sportovního letectví. Já jsem uspěl v kategorii Advanced bezmotorové akrobaci, stal jsem se absolutním mistrem světa a jsem nejmladší mistr světa v historii akrobacie. Tento rok se chci utkat se soupeři v kategorii Královské Unlimited na kluzácích, to bude v Toruní tento léto a budu lítat pod panem Rozlivkou v Moravské Třebové. Z rukou prezidenta Pavla na závěr ceremoniálu cenu za celoživotní přínos sportovnímu letectví převzala Jana Vepřeková, která veleúspěšně reprezentovala Českou republiku v plachtění 41 let a loni ukončila bohatou sportovní kariéru. Na roudnickém letišti se to významnými osobnostmi jen hemžilo a nejen z toho měl radost také starosta Roudnice a bývalý generál František Padělek. Jsem strašně rád, že Aeroklub České republiky se rozhodl předání ocenění leteckému sportovci roku za rok 2022 uskutečnit právě v Roudnici, protože Roudnice, jak všichni tady v okolí víme, je spjata s leteckým sportem, s letectvím pupeční šňůrou a probíhalo zde v minulosti spousty významných akcí. A toto si myslím, že je takové vyvrcholení a jsem rád, že se to v Roudnici uskutečnilo, protože Roudnice je vždycky spojena s letectvím a toto je taková třešnička na dortu.